Opakování dělení číslem 9, strana 20, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte, zakroužkujte podíly, které jsou menší než 3, na to bych neměl zapomenout. Podíly menší než 3, počítání, takže vy už víte, že máte mít v tuto chvíli co? Zavřené oči, protože co? Vám budu diktovat příklady, které vy budete počítat a. Budete se snažit, abyste je vypočítali rychleji než já, tak jdeme na to. Můžu? 45 děleno 9 rovná se 5. 90 děleno 9 rovná se 10. 63 děleno 9 rovná se 7. 0 děleno 9 rovná se 0.

Rovná se 4. 54 děleno 9. Rovná se 6. Otevřete oči. Stíhali jste? Tak pokud ano, tak je to všechno v pořádku. Pokud ne, víte, co byste měli pro své zlepšení ještě udělat. No, ale my musíme dodělat cvičení, podíly, co je podíl, výsledek dělení. Všechno bylo na dělení, vybíráme ze všech výsledků menší než 3. No, tak to si myslím, že toho tady moc nebude. 0, 2, 1. To by mělo být všechno. Pro jistotu, jako vždy, kontrola řešení, kdyby náhodou se vloudila chybička, vždy je potřeba si všechno zkontrolovat. Takže fajn, zopakovali jsme si dělení číslem 9. Ano, poctivě, tak fajn. Takže vlastně jsme si tímto zopakovali už všechny násobilky, pokud jste dělali i všechna předchozí cvičení.